Krásný sváteční večer vám přeje Kateřina. Vítám vás u losování číselné loterie Euromiliony s dnešním datem 8. května 2012. Losovat budeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. A pokud máte s námi vsazeno, přeji vám hodně štěstí a držím vám palce. Tady ve studiu Saska máme vše připravené a můžeme začít losovat. Z prvního osudí losujeme 7 čísel z 35. A prvním vylosovaným číslem je číslo 9. 1. 28. 29. 25. 6. A 27. Ze druhého osudí losujeme jedno číslo z 5. A vylosovaným číslem je číslo 2. Před námi je závěrečná rekapitulace. Z prvního osudí jsme vylosovali těchto 7 čísel. 1, 6, 9, 25, 27, 28 a 29. Ze druhého osudí číslo 2. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Z té vyplývá, že nejvyšší výhra je ve čtvrtém pořadí víc jak 44 tisíce korun. A v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 156 milionů 900 tisíc korun. Nezapomeňte, že i vaše sny se mohou splnit.